Ahoj všichni a vítejte u dalšího videa. Jerome Powell, což je předseda americké centrální banky, nás varoval a doslova řekl, že nás to bude bolet. Co přesně nás bude bolet? No bude nás bolet ten boj Fedu s inflací. Fed je americká centrální banka a nedávno začala zvyšovat úrokové sazby právě proto, aby skrotila nějakým způsobem tu inflaci, která se prostě naprosto vymkla normám a je strašně vysoká. Asi to nemusím úplně zmiňovat, protože každý, kdo chodí do obchodu, si toho asi všiml. No a ta inflace je celkově jako poměrně problém v té ekonomice, takže se snaží ten Fed je tak nějak skrotit a dostat je zpět na tu dlouhodobou úroveň, kterou oni chtějí mít, což jsou 2%. Nicméně, když se nad tím zamyslíte, jak chcete zpomalit inflaci, no takže zpomalíte ekonomiku. To znamená, to zvyšování úrokových sazeb v podstatě má za úkol tak nějak zpomalit tu ekonomiku, aby dostalo tu inflaci dolů a Fed se to snaží udělat takzvaně soft landing, kdy v podstatě se snaží vyhnout recesi, jenom zpomalit tu ekonomiku dostatečně na to, aby ta inflace šla dolů, nicméně aby jsme měli nějakou velkou krizi z toho. Někteří lidé jsou optimističtí a myslí si, že to Fed zvládne, já osobně si myslím, že ne. A už jenom to, že máme dva po sobě jdoucí kvartály, kdy USA mělo pokles v GDP, značí dle mého názoru, že prostě ta recese nastane. Pojďme se tady v tomto videu podívat na to, jak investovat v době recese a co dělat. Začneme s tím, co dělám já. Já osobně se soustředím na to, abych kupoval společnosti, které se mi za tu danou cenu líbí, a společnosti, kterým rozumím, prostě takzvaný value investing, hodnotové investování, a snažím se prostě dělat ty rozhodnutí, co nejrozuměji dokážu. A můj investiční časový horizont je někde v řádu 20-30 let. Opravdu po dobu 20 nebo 30 let já plánuji spíše pořád přikupovat, než že bych měl v plánu prodávat nějaké akcie nebo něco takového. Takže pro mě, když nastane nějaký pokles na trhu, když prostě trhy se propadnou o 50%, tak pro mě je to jako výborná událost a já tady budu skákat, jak když dítě vidí vánoční stromeček. Takže když to možná bude znít trošku jako opačně, než by mělo, tak když akcie klesnou, tak já jako dlouhodobý investor z toho budu mít reálně radost. Takže ten první způsob, jakým investovat v době recese, a ta věc, co dělám já, je reálně neměnit vůbec nic, prostě dělat to samé, co dělám celou dobu a soustředit se prostě na ten dlouhodobý časový horizont, na 20 let, 30 let prostě dopředu. A to, jestli tady budeme mít rok nebo dva roky recese, to prostě už je něco, co neovlivním a také něco, co samozřejmě nemůžu vědět. Další strategie, kterou zmiňuje například Howard Marks, což je legendární investor, tak ten zmiňuje, že my bychom měli vědět, v jaké části cyklu se nacházíme. Jo, to znamená, ta ekonomika se prostě pohybuje v nějakých cyklech. Jo, máme vždycky expanzi a následně nějaká recese. A prostě z dlouhodobého hlediska to roste s tím, jak nám roste produktivita. Nicméně ty cykly se nějakým způsobem pořád opakují. Jo, to znamená, Howard Marks rád říká, že prostě historie se neopakuje, ale rýmuje se. To znamená, že nikdy to není úplně přesně stejné, ale je to jako podobný scénář. A v podstatě Howard Marks zmiňuje, když se podíváme okolo sebe a vidíme všude optimismus, vidíme všude, že lidi prostě si myslí, že tahle akcie půjde pětinásobně nahoru, tahle trojnásobně nahoru během následujících 2 let, 3 let, tak to je asi jako čas, kdyby jsme měli být opatrnější. Jo, když je prostě strašně moc optimismu na těch trzích, tak by jsme měli být asi o něco opatrnější. Naopak, když je tam strašně moc pesimismu a všichni si myslí, že prostě je konec světa, tak by jsme zase měli být my optimističtější. Takže Howard Marks v podstatě zmiňuje to, že my bychom se měli podívat na tu situaci okolo nás a na základě toho se rozhodnout, jakým způsobem upravíme to naše portfolio. Jestli chceme být více defenzivnější, třeba nakoupit více dluhopisů, a nebo jestli chceme být více ofenzivnější, to znamená mít všechno v akcích nebo něco takového. Jak jsem zmínil, já osobně tohle úplně nepraktikuji, ale pořád je to, si myslím, validní možnost. No a třetí možnost jsou dividendové akcie. V podstatě dividenda funguje tak, že když jste akcionář a vlastníte nějakou společnost, tak ta společnost se může rozhodnout, že chce odměnit ty akcionáře. A v podstatě ona vám bude vyplácet peníze za to, že vy vlastníte její akcie. A těch dividendových společností je strašně moc, jo, třeba Microsoft, Apple a spousta dalších. A spousta lidí má rádo dividendy z toho důvodu, že je to prostě jednoduchá forma pasivního příjmu. Já osobně preferuji zpětný odkup akcí, protože to je daňově více efektivní. Nicméně dividendy jsou také fajn. No a dividendy mohou být také jako zajímavou volbou pro nějaké investory,
kteří často jsou třeba ovlivněni tím, že prostě trhy spadnou a potom se jako bojí toho, chcou prodat ty akcie. Prostě lidé, kteří mají trošku tendenci panikařit. A ty dividendy jsou pro ně super právě v tom, že i když ty akcie spadnou, tak typicky ty dividendy nespadnou tolik. Jo, tady vidíme pokles, nebo vždycky nějakou recesi, která nastala, pokles v S&P 500, v tom celém indexu, o kolik spadly v podstatě akcie. A tady vidíme, jaká byla změna ve výplatě dividend. To znamená, o kolik se změnila ta částka, kterou ty společnosti v S&P 500 vyplácely akcionářům ve formě dividendy. A když si vezmeme v podstatě ten průměr, kromě toho roku 2008, tak v průměru S&P 500 pokleslo o nějakých 31%, nicméně ta dividenda poklesla o nějaké 2%. A i v roce 2008 spadlo S&P 500 o nějakých 57%, nicméně ta dividenda nebo dividendy se zmenšily o nějakých 23%, což je pořád mnohem méně než ten pokles na tom trhu. To znamená, ty dividendy můžou být něco, co ty lidi trošku uklidní a můžou si myslet v podstatě, že OK, tak ty akcie sice spadly, ale pořád mě to jakoby platí tu dividendu a pořád se můžu dívat na to, jak třeba ty dividendy dokonce i rostou v některých případech. Takže to zase naopak může ty lidi trošku uklidnit. Takže dividendy také mohou být velmi zajímavou volbou. Trading 212 pořád nabízí akcie zdarma, pokud se zaregistrujete přes odkaz v popisku tohoto videa, vložíte tu minimální částku, což je myslím 30 korun, tak dostanete akcie v hodnotě až $100 zdarma. Díky, že jste se dodívali až do konce a uvidíme se příště.